Filipo, ty tady teďka podepisuješ speciál, který tě jednou dovez k dakarskému vítězství, je to tak? Já si myslím, že jo, já už to mám trošku zmatek, já jsem už přeci jenom starý dědek a když něco takhle píšu nebo vzpomínám směrem do minulosti, tak k tomu potřebuju nějaký podklady, ale faktem je, že tohleto auto, my jsme s tímhle autem zažili vlastně takový jako největší neštěstí naše, protože jsme byli první v roce 91 a chcíplo nám to na té pláži. Se nám rozsypal ten motor. Kousek před cílem. Kousek před cílem. To byla taková tragická záležitost. A potom jsme s tím, myslím, jeli v roce 92, jsme jeli ten Pekin. Tam jsme byli druhý a to byl nejtěžší závod asi v mém životě. To byl opravdu hodně těžký závod. V roce 93 jsem jel s babčou a v roce 94 už jsme měli hasičák. Takže já mám pocit, že s tímhletím autem jsem já nikdy nevyhrál, ale asi Karel, ten vyhrál se vším. Teďka tady stojíme, tady vedle nás je Puma, tady je speciál. Je to pro tebe nostalgie, tady mezi těma autama takhle stát? No, ještě si zapomněl na to, že tadyhle ve Vohrádce, tamhle před stanem, stojí naše úplně první auto, ta šestikolka, kterou dali kluci krásně dohromady, když jsme to přivezli loni z Francie jako úplně jako zdevastovaný auto. A všechny tři tyhle ty auta jsou jako kus mýho života, je to prostě tak, no, ze všema jsem jel minimálně třikrát a je to... Ty vzpomínky jsou samozřejmě už jako příšerně starý, nicméně velmi romantický a já jsem se snažil v té knížce, kterou jsem napsal o tom, tak jsem se snažil hodně se zaměřit na ty začátky a právě na ježdění s těmahle autama, protože si myslím, že to bylo tehdy jako z lidského hlediska zajímavější, napínavější. No a co se týče Pumy, kterou tady máme za zádama, tak tu já dodnes považuji za nejlepší nákladňák, jaký se v Tatře postavil. Do toho, kde by se strčil ten Girtek, který máme tamhle v těch Tatrách, trošku se něco porobilo na těch nápravách, tak to auto by s tímhle rozvážením a s tímhletím prostě systémem ovládání a s tou krásnou střední kabinou, která byla poslední nádherná pohodlná kabina pro nás jako pro jezdce, ty ostatní to jsou mučící nástroje, tak s tímhletím autem já bych ještě klidně vyrazil. To zní krásně. Není tady Karel Loprajs. Karel slavil 70. Vy jste stejný ročník. Já ti teď tady na tom místě taky přeju. Karlovi jsme zatleskali, ale on ten potlesk těch tribun patřil i tobě. Takže 70. všechno nejlepší. Ale takhle na dálku, když tě bude Karel sledovat, co bys mu popřál? No, já bych Karlíkovi samozřejmě popřál, aby se už vymanil z těch všech potíží, který má s kolenem a se zádama a s nějakýma dalšíma chorobama, protože si dovedu představit, že to je pěkná otrava, kvůli tomu taky tady vlastně není. A taky bych mu přál, aby se ještě zachoval takový ten optimismus a trochu energie prostě kvůli tomu, aby když se sejdeme dvakrát za rok, což se nám jinak nepodaří, tak aby jsme se zase cítili jako ty dva bráchové, co spolu zažili půl života. Jo, to musel být kus života. Já ti moc děkuju. Díky, že jsi tady, díky, že jsi to podepsal, to auto. Je to pro mě úžasný pocit být u toho. Děkuju, naschle. Leo, ty jsi tady dneska s Pumou, Karel tady není. Jak se má Karel? No, bohužel včera měl takové menší zranění, takže leží doma a všechny pozdravuje. Takže má se trošku hůř než my. Tobě se ta akce tady v Sosnově líbí? Určitě, je to pěkná akce, spoustu lidí tady vidí tu techniku, co dokáže a co dokáže zvládnout, že? Když jsi dneska viděl ty tribuny, které tleskaly Karlovi, přáli jsme mu všechno nejlepší, ty jsi syn, je to pro tebe čest? Určitě. Určitě každé takové blahopřání otci k 70 nám gor, když se dožívá takového věku, je krásné. Tak Karla, prosím tě, pozdravuj. Řekni mu, že mu vážně držíme všichni palce a věřím, že tady někdy bude a pozdravuj taky Aleše.
Určitě vyřídím, ale lepší, když mu budete držet pěstičky, ať má štěstí. Borisi, tady můj kameraman říká, že z tebe jde strach na té trati, že tohleto auto tam předvádí velkou show. Jak to vidíš ty? My jsme si to sem dneska přijeli užít, přijeli jsme vyzkoušet úpravy na autě, já jsem něm ještě nejel letos až vlastně teď a je tady spousta lidí, tak samozřejmě se snažíme je trošku pobavit a i sebe. Užíváme si to, je to sranda. Jde to na takovýhle akci pobavit sebe i diváky současně? Tak nevím, jak s těma divákama, ale já jsem se pobavil krásně, takže doufám, že jo. Asi můžeme prozradit, že z druhé strany to auto utrpělo nějaký drobný šrám. Co se stalo? Stál se bok a trochu střecha, ale spadlo to zpátky na kola, bylo to dobrý. Byl jsem dlouhej v jedný zatáčce, sežralo mě to tam venku a hryzlo se zadní kolo, ale v pohodě, nic se nestalo, žádný vážný škody. Jaký máš program na letošní rok? Kde všude budeš letos závodit? Kam se chystáš? My jsme bohužel museli skračovat teď dubnový Maroko Desert Challenge, což mě hrozně mrzí, protože loni se mi ten závod moc líbil. Budu zkoušet letos novýho spolujezdce Rudolhockýho motorkáře, takže jsme se rozhodli, že nejbližší závod, který nám časově nějakým způsobem pasoval, tak je Riverside Baja v Maďarsku, takže ta je 10 až 12 květen tuším, takže bychom chtěli jet tam a pak se uvidí. No. Kinedrill vezmeme, nějaký sáčky z letadla taky najdeme asi, takže snad to bude dobrý, snad to ten Ruda dá. Myslíš, že by motorkář nemusel být na to zvyklý, jo? Já bych si doprava nesedl. Já se přiznám, že taky ne. Každopádně díky moc za to, že jsi tady, předvádíš tady nádhernou show, ty diváci řvou, když tohleto auto jede, ono má teda samo o sobě krásný zvuk a věřím, že tě tady někdy uvidíme zase. Budu se těšit a děkuju. Olgo, krásný, nablejskaný auto a proč už ne kvot? Přišla nabídka a ta se nedala odmítnout, ale hlavně já jsem sledovala závodnice na motocyklech celosvětové, které vlastně přestoupily do kategorie jako já, takže to byla další výzva. Jaký to je tady s tou věcí závodit v offroadu a na Dakaru? Tak Maverick XRS, to je vlastně side by side, která tady za mnou stojí, je absolutní špička a já ji miluju, jako já jsem se za to zamilovala a není to tak náročný jako kvot. A Olgo, jak se užíváš takovýhle akce, jako je tady ta v Sosnoví? Já všeobecně takovýhle ruch, fanoušky, média, já to miluju, takže je to můj živel, můj život, no. Takže já se to tady užívám hodně a je mi líto, že to za chvilku končí. Koukám, jeden z hlavních partnerů na autě Penthouse, plánuje se nějaká další spolupráce? Plánujeme spolupráci další, Dakarovou, nebudu se slíkat, nebudou fotografie, já jsem opravdu jenom závodník. No, možná tady fanouškům je to líto, ale každopádně i tak tě rádi vidíme za volantem tady ty bestie a to, co předvádíš tady v Sosnoví, to je pecka. Děkuju vám moc, doufám, že jste si to s náma užili a já se těším na další rok. Tomáši, já jsem hrozně rád, že jsi tady v Sosnoví, bavíš tady lidi, teďka teda nějaká mírná škoda na autě, ale jak si užíváš takovýhle event, jako je tady v Sosnoví? To je úplně největší dakarský event, který je vůbec v České republice a už to získalo na té pověsti a ta podpisová akce, která je, to je prostě fenomenální. O tom všude vyprávím ve světě, že stojí fronta prostě lidí 700 metrů, tak to je nádhera. Letos vyšlo i počasí, takže to máme velkou radost a je to prostě paráda. No. My máme taky radost a zkus nám vysvětlit, ty jsi Dakar jel s trošku jiným autem, než jedeš tady, proč tě tady nevidíme s Fordem? Tak my jsme v roce 2018 jsme s naším Fordem Ranger, který jsme tady vlastně uváděli do České republiky poprvé, tak jsme s ním startovali na Maroko Desert Challenge v dubnu a hnedka první den na první rychlostce, v závěru té rychlostky, bohužel se objevila nečekaná díra a v plné rychlosti jsme do ní vletěli do toho protibřehu a šli jsme 9x přes střechu. V podstatě zázrakem a děkujeme Pánu Bohu, že jsme tohle to přežili. A my jsme to přežili ve zdraví, ale náš ranger by nás zachránil, tak se úplně zdemoloval totálně. No a od té doby probíhala velká rekonstrukce. Je tam úplně nový rám, celý jsme dostali z Jihoafrické republiky. A to auto teďka stavíme dál, ale nebylo nachystané na Dakar. No a v tom okamžiku, kdy jsme věděli, že na Dakar asi nepojedeme, tak přišla nabídka od Martina Prokopa, že potřebuje vlastně druhýho parťáka k sobě, protože ve dvou se to opravdu lépe táhne a člověk tam není úplně sám o sobě a my jsme mu v roce 2018 jsme ho zachránili, vlastně když měl nepojízdnýho šreka, tak jsme ho táhli do servisu, takže si na to možná vzpomněl, že jsme mu tenkrát pomohli a domluvili jsme se a jeli jsme s jeho šrekem. No, já jsem ten crash jsem viděl, jsem rád, že jste z toho vystoupili v tom stavu, jakým se tady dneska povídáme, je to možná trošku zázrak, vy co jste to neviděli, tak se na to podívejte, protože to je opravdu šílená morda.
ale zeptám se tě, jak se těšíš do Saúdské Arábie? Já jsem v Saúdské Arábii už jednou byl na závodě, na Heilbacha, to jsem ještě navigoval Mirka Zaplétala, takže mě to tenkrát fascinovalo, protože to byl první, to bylo v roce 2009, když jsme byli na prvním Dakaru jihoamerickým, kde prostě byla hromada krásných holek a prostě vřelý přijetí od diváků, a pak jsme si vzali helmy jenom a letěli jsme do Saúdské Arábie, což je přísně muslimská země a úplně jiné podmínky. Hnedka nás obstoupila tajná policie, která s náma všude byla, abychom se nikde nemohli pohybovat v nějakých zakázaných teritoriích. Takže v to bylo jinačí, ale závod to byl hrozně hezký, pěkný duny, ne moc vysoký, dobrý poježdění a myslím si, že ta krajina bude zajímavá určitě. Mám strach o ty diváky, to asi nebude tak atraktivní pro nás, ale zase na druhou stranu obrovská výhoda je pro český fanoušky, že v době, kdy my odjedeme, tak tady bude možná poledne, takže to bude fajn, že nebudou muset všichni pořád tak ponocovat, jako to bylo letos. Tak my se těšíme a těšíme se na příští rok a třeba s Rangerem v Sosnové. Doufám, že jo, děkuji moc. Hi Mario. Hi. I am happy to see two of your cars here, but what about Sherpa? Where is Sherpa? Sherpa, it's still sleeping at the moment, but don't worry, in about 2 months' time we have rebuilt the Sherpa and we are also looking forward to see the Sherpa in action again. How do you like this event? How do you enjoy this event? This year it's even better than last year. Last year we have been a bit struggling with the snow and the cold weather. Now we are really, really lucky. You have a fantastic crowd, a lot of people entering this event and it's really, really amazing. Thank you. Perfect. And do you have any news in your team for this season, let's say? A lot of things are moving. Even we have been struggling during the last Dakar, but we make innovations, improvements, which will be tested now in Morocco. And not far, we will come and show a new truck, the Ford Dakar Special. So in about 2.5 months' time, we plan the presentation. Thank you very much. A krátký překlad, pokud se dobře vzpomenu, tak Mario Kress, šéf týmu tady MKR, tak říká, že akce se mu líbí tady v Sosnové, užívá si ji každý rok, plánují na tento rok představit nový kamion Ford a líbí se mu, že tady je o něco tepleji, než bylo loni v Sosnové. Užívejte!